Oši! Jsme v autě, jdeme na výlet, víš co? Jen tak, vole, prostě víš co? Tady je Luky, Luky nám řídí, vole, pičo. Musím tě zabrat. To máš. Ale piču, nech to na pokoji. Kohy, vole, co nám řekneš, vole? Ty vole, nevím ještě, asi. Co tamhle ten čurák? Puma, vole. Tady je Jirka. Tady máme 2 dámy, vole. Pičo. A tady je Radim, vole! Tady je Radim, vole! Pozor, ještě tady jsou vojáci někde. Houby. Jsou houby, nejsou ty, pičo. Já minule si pamatuju, hej Tomáši, vole! Malý Petry, jochu. Co je? Koži! Pamatuješ, že jsme tady byli, jak se tady opaloval ten naháč? Ty krávo. Ty pičo, jak to skáčem. A tamhle je vodička, jsme u moře, hoši. My jsme v Afghánistánu, pičo. V Afghánistánu jsme. Tady Meka. Kohy, ty máš pěkně hnusnou prdel. Pane, já pořád natáčím, hoši, jo. Počkej, vole. Počkej, vole, zájel jsi mi nohou, bacha, Radim, vole. Ty pičo, bacha, stromy. Počkej, já vystoupím. Jsme venku, hoši. To je naše kára. Piči. Moc velký tank. Bacha! Dobře to tam dal. Oh! Pozor na to, oni mě jdou zbít. Jsme tady všetci. Schovej ty rychlý špunty. Tady Luky, vole, Big Shocky, ne asi, jochu. Si rozumíme, vole. Víš co. Tak, jdeme. Ještě dáme cestu. Tak to zvedni, teda to vytní to.